Pro správné fungování chytré televize Samsung je potřeba její připojení k internetu. Tou nejjednodušší cestou je její připojení pomocí kabelu UTP. V takovém případě není nutné žádné další nastavení. Druhou variantou je připojení k internetu pomocí Wi-Fi. K tomu stačí přejít do nastavení a v kategorii obecné vybrat síť. Zde zvolte vaší Wi-Fi a zadejte heslo. Teď už můžete na své televizi využívat celou paletu chytrých služeb i aplikací. V případě, že některé funkce nebo připojení k internetu nefungují správně, přejděte v nastavení do kategorie Podpora a zde spusťte test připojení ke Smart Hub. Test může trvat i několik minut. V případě, že najde nějakou závadu, zobrazí se doporučený postup k její opravě.